závodníky. Tak. Tady jsou taky dva závodníci, tady je závodník z Prahy 7, ano. Prosím vás, pane, zastavte, můžete mi... Tak. A musíme tam zastavit, jo? Tak, tady máme horskou stavbu zástupce, ano. A tady je jeden z nejmladších závodníků, už se blíží za start. Je to tady. Tak, ne, dokonce to je šerif, pozor na něj. Je to šerif. No jo. Tady máme nějakého staršího závodníka už. A tamhle se nám blíží jedna z favoritek soutěže. Vypadá to na zástupce slavného rodu. Je to tak. Bílá helma. Olympijské kruhy na oblečení. Ano, je to naše závodnice Klárka Ježdíková. Těšíme se na její výkon. Teď jsme na ní zvědaví, pozor, závodnice, ano. A pojedeme za ní se podívat, jak jede. No jo, dobrý. Tak. Mišo, a tady ta první se jezdí doprava, jo? Připravy. Ano, to je závod. Slalomu speciál. A jeden. A první doprava. Tady doprava. A ten si dobrý. Tak mohl bych to tady zapnout nějaký zvuk, ale... A to je skrytá reklama. Skrytá reklama, ne, to nemůžeme dělat. A co tady máme za závodníky další? Kde je na řadě? A to vypadá na zástupce. První Máťa jede, pak Vašik. Ty počkej, Vašiku, jo? Počkej chvilku. Tak kdo pojede? Vašik jede. Máťo, počkej. Tak Vašik jede, tak šup. Tak. Ke startu budu teď. A teď se připraví. Matyáš se připraví. Dobrý Váťo, v pohodě, v pohodě. A tady je zástupce snowboardové školy. Je vidět, že to je zkušený závodník. Ano. Pojď, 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 pojď! A je tady závodnice z prvního družstva, ano, ano, ano. Agresivní styl, agresivní styl, pojď, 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 pojď!
Hezky Honda, hezky, pojď.